My se nacházíme na letišti Hradci Králové, kde probíhá cvičení složek integrovaného záchranného systému při nácviku letecké mimořádné události. Na této akci se podílí jednotka letiště Hradec Králové a složky integrovaného záchranného systému Královéhradeckého kraje. Cílem cvičení je prověřit činnost v případě letecké mimořádné události. Simulujeme nejčastější událost, kdy dojde k poškození podvozku při přistání letadla. K případu je povolána jednotka letiště, která na pomoc přivolává další jednotky z města Hradec Králové. Vidíte, že v letadle se nachází figuranti, kteří jsou namaskováni tak, aby to celé působilo důvěryhodně. A v podstatě se prověřuje jednak činnost naší jednotky, činnost policie, záchranné služby, třídění zranění, jejich odvoz do nemocnice a znovu obnovení provozu letiště Hradec Králové. Tyto cvičení probíhají jednou za dva roky. V průběhu roku se na letišti Hradce Králové udá zhruba 12 různých událostí, ke kterým vyjíždí naše jednotka, po případě povolává posily z města Hradec Králové.